Dobrý večer. Skončilo medardovské období. Množství deště bylo v Česku v posledních 40 dnech hodně rozdílené. Nejvíc až 330 mm spadlo na Šumavě. Naopak nejméně pršelo na jihovýchodě Moravy. Ve srovnání s dlouhodobým průměrem tam spadla jen asi třetina obvyklého množství vláhy. Naopak skoro třikrát víc, než odpovídá průměru, spadlo v Krušných horách, v Podkrušnohoří a taky třeba na Příbramsku. Řekami v Čechách, Ohři nevyjímaje, protéká někde i třikrát víc vody, než je v tomhle období obvyklé. Naopak na východě Česka, na Moravě a ve Slezsku jsou průtoky nižší, nikde nedosahují ani poloviny normálu. Nejen řeky, ale i půda je vodou nasycena. Na 80% území Česka, tam vidíte tu modrou nebo fialovou barvu. A znamená to, že je tam vláhy nadprůměrně. Naopak chybí na východě a jihovýchodě Moravy, třeba na Břeclavsku. Přes Česko dneska přecházela studená fronta. Nebyla příliš výrazná, ani co do množství oblačnosti, ani co se týče přeháněk. Za ní se k nám rozšiřuje hřeben vysokého tlaku vzduchu. Zítra se k nám po jeho přední straně bude dostávat chladnější vzduch od severozápadu. Naopak ve druhé polovině týdne k nám naopak bude proudit teplý vzduch od jeho východu. Proto se postupně bude oteplovat. Ráno budou ale relativně chladná, hlavně to středeční. A také úterní. Minima čekáme kolem 10 stupňů. Výrazně vyšší budou ranní teploty až na konci týdne. Třeba v neděli už bude zase po ránu kolem 17 stupňů. Nejchladnější bude v rámci tohoto týdne přes den, úterý a středa. Maxima budou většinou do 25 stupňů. Nepatrně teplejší bude třeba zítra jih Moravy. Bude převládat slunečno, polojasno, jen přechodně bude oblačno. Kratší dobu bude svítit slunce tam, kde je v mapě ta modrá barva. Přehánky či bouřky čekáme jen výjimečně, spadne v nich maximálně kolem 2 mm. Přehrady se prohřívají jen velmi pozvolna. Nejteplejší Těrlicko a Nové Mlýny, tam má voda 25 stupňů. Tradičně chladnější je Lipno, tam je 21 stupňů Celsia. Tak chladnou vodu ve Středomoří nenajdete. Nejčastěji teď měříme mezi 25 až 28 stupni. Výjimkou je Atlantik v Portugalsku, má jen 17 stupňů Celsia. V sousedním Španělsku, například v Katalánsku, se šíří lesní požáry. Spáleno je na 400 hektarů. Hašení komplikuje silný vítr. No a v Bavorsku zase odklízí následky přívalových dešťů. Podrobnosti i z ostatních částí Německa nabídnou události kolem 7:30. No a teď už snímky ze sociálních sítí. A k bouřkám se vracíme tak trochu oklikou. Výjimečně nad nimi lze zaznamenat i tenhle efekt, takzvané rudé skřítky. No a teď už pojďme na ten dnešní den. Převládalo spíš míň oblačnosti, třeba polojasno, ale vyskytly se i přehánky, hlavně na severovýchodě Česka. Aktuální pohled na odrazy z meteorologických radarů ukazuje, že slabé srážky teď ještě registrujeme hlavně na jihu Čech. Přehánky ale postupně ustávají a díky hřebeni vysokého tlaku vzduchu u nás budou záležitostí v následujících dnech jen výjimečnou. Změna počasí přijde zřejmě až během víkendu. Do té doby se tedy příliv chladného vzduchu od severozápadu postupně bude měnit na příliv teplého vzduchu od jihovýchodu. Proto tedy převládající slunečné počasí, no a pro zítřejší den model naznačuje jen ojedinělou možnost přehánky, případně bouřky, hlavně na severovýchodě Česka. Převládat by tedy už během noci mělo jen minimum oblačnosti, bude se dál vyjasňovat. Vyšší teploty čekáme na východě, nižší pak na západě Čech. Tam budou teploty po ránu i pod 10 stupni. Tohle už je zítřejší den, teplejší jižní Morava, na jihovýchodě třeba na Břeclavsku až 26 stupňů Celsia, jinak 20 až 24 stupňů, jen přechodně oblačno, spíš bude převládat polojasno a přehánky jen ojediněle. To platí i o druhé polovině tohoto týdne, ve čtvrtek, v pátek postupně rostoucí teploty, v pátek se dostaneme až k 28 stupňům Celsia a pořád platí, že do soboty budou přehánky a bouřky jen výjimečné, od neděle jich pak směrem k příštímu týdnu bude přibývat. Ranní teploty se taky budou zvyšovat, o víkendu už budou kolem 17 stupňů. Teď události.